Já jsem to nestihla. Aha, tak to zopakovat. Tak jestli se už... Ale on si řekne jako kolik mi dáte. Já jsem nejhlavnější hermeno Kristýny. Který to celý stískal. A přiblížím moment, kdy jsme přicházeli k té vitríně, že to je o tom dialogu. A oni uviděli tu díru, co tam zůstala po Loskotovi. A normálně začali křepčit radostí. Takže to je, tam je po někom. To je přesně tady, ono a já jsem nechápal pořád. Načež pak dlouze hrabali při svých ruksacích a našli tady to s dvěma dírama. A tím to bylo vyřešené a bylo to. Takže ta díra tam byla už před tím. Jedna tam byla, dvě přibyly. A pak se to tak jako... A pak tom, tam byl nápis. A o tom má být ten dialog, proč to tam je, jo? To je ono. Pak to byl Richard Loskot a tak z toho udělali ten Ialogos. Aha, jo, takže se ušetřilo za nový nápis. A tam tam tak dokomponovali ty věci od těch dalších. A vítrina se jim strašně líbí. Je tu někdo z Cezara? Ten jsme přišli. No, tam. Neměl bych to říkat. Se jim líbí víc než Cezar. A Cezar taky. Jako to už to je takový právě se kolem a komunikuje to pojímat. A jinak si nám to mluví anglicky, tak se taká zeptat, nebo se dojíme. To pak přijde něco, co nám v hospodě můžou si rádi určitě umíme, že bychom šli do Hobliny, pod ty stromy. Tak říkali neformální rozhovor. Kritika prdá. To je kde za tohle je tady, co se nesporozumí. Tak děkuji, že jste přišli ještě po druhý, no. Ještě já to něco řeknu. Já jsem taky nechytl začátek, víš? Jo, ty jsi nechytl začátek, ale ten byl italskou, anglickou, českou. To vůbec nevadí. No to nevadí, když nám to řekněte italskou, anglickou, českou. Jste tam jen Peťku, která to neslyšela. Neslyšela. No, some people didn't hear it in Caesar, so may I shortly repeat? Yes. If something I will ask you and you can again talk it Italian. No, concept je, že Ermano pověsil tam takový ten panier, a to mohli reagovat. A trvalo to půl roku, takže to je taková dýrička a výstava vlastně má pracovně to nějak přiblížit, čili taky přivezli asi 4x víc věcí, tak se s tím různě dělalo po Cezarovi. Ta díra nebyla, tak to bylo složitější, tak jsme měli to titulní. No a říká se, že no, jsou to je to prostě škola Arte Bovera Kudy Kmění. Jo, každý bylo prázdný prostor. A jsem tam ještě na Jeřavě. Ten má nás studovat. Pomalé o 5 cm, taky druhý byl tak pohled spočí radosti. Takže to byla taková lekce, jak se dá radostně stala výstava, až to mě to ukrpí. Až to nechám nainstalovat. A vlastně to byl zážitek vidět, že instalování je takhle ta součást. Možná pro mě zajímavější než dělat ten tam bychom. I told everything I think. Yes. Můžu se ještě něco zeptat? Já prostě jako like, já si tady připadám, jak to dítě v té pláce Andersenovi, císařovi nové šaty, jo? Až
všichni prostě jásají a on řekl, já viděl, že děl na sobě nic nemá. Já se podívám tady na tu odrbanou, opryskanou vitrinku, kolem toho projdu, vůbec bych tady to, bych tady šel kamarád taky, ten chodí po nějakých venisáních, říkal, co tady máte, říkal, a kde, říkal, co říkáš tady, říkal, to je hrozný, zjistil jsem, že my pragmatici prostě jsme umělečtí lajku. Já jsem stavitel. Já prostě umím se bavit o nějakých stavebních konstrukcí, když jsem studoval třeba starou hradebnou architekturu, dokonce i něco takového, to starou. A jinak jsem se dělal něco přehrad, ale toto, jedno jsem zjistil, že já jsem úplně vedle. Já jsem se v tom stavitelství. Jo, takže, no ne, ale jestli mi teď budete asi všichni smát, co tady dělám. Tak děkuju, že se konečně něco ještě přiučí. Jsem mladý kluk, teprve jedla jsem a ví mi to, co to je, že? Tak, kdybyste to zkusil nějak lehce přeložit vašim italským přátelům, co jsem tady řekl? To řeknu, o to vám nezvědali. We might go the fairy tale of Andersen, that Kaiser without a mouse. Určitě, určitě. It's fairy tale about it's not the same that we are speaking about clothes and he's naked, so what is the difference between an artifact? What is an artifact? That's about question. So the letters are very well shaped, the plastic and the color. It's not to explain me. I hope I understand. But it's hard to explain. So think about it. He's waiting for answer just from you. Ha raccontato delle parole della del regno della